generáciou. Je pravda, že je trošku iná situácia, než bola počasie zpátky, kde slovenské družstvo na ten turnaj jezdilo ako favorit. Patřilo mezi 7 nejlepších týmů na světě a mezi vlastně 5 evropských týmů. Dneska se situace už změnila. Tyhle týmy už to jako Německo, Švýcarsko na zvědní, když se skočili, už jsou před náma a my tam už jako favorit není týmy, které se staví.